Více než 22 milionů korun bude stát oprava přerovského 50-metrového bazénu. Od 2. května by se měl jeho vnitřní areál uzavřít návštěvníkům a místo nich bazén obsadí dělníci. Pracovat budou na výměně bazénové vany, která tady slouží už od roku 1978. V posledních letech se v ní objevily mikrotrhliny a docházelo k průsakům vody. Rekonstrukce je tak podle města nezbytná. Veřejnost ale o koupání nepřijde. Od května má být otevřen bazén venkovní, kde se bude voda přihřívat. Navíc bude po dobu rekonstrukce snížena cena vstupného o 20%.